Přátelé, já vás zdravím. Dneska je čtvrtek, takže dneska nemám kachnu tady, jo, ale kdyby sem někdo přišel v pátek, tak každý pátek dělají kachnu. Já v pátek budu natáčet někde jinde, takže jsem tady ve čtvrtek. A tohle je guláš na závisti. Ta hospoda se jmenuje Na závisti. 11. březňák, úplně skvělý pivo. Kdo máte rádi březňáka? Napište. Tenhle gulášek vypadá krásně, za nějakých asi 170 korun. A ani ta kachna není drahá, ta stojí jenom pár kaček víc, kachna je za 179 korun každý pátek. Jo. Kdo jste znal hospodu Na závisti dřív, tak je to tady trošku předělaný, přestavěný. Já vám ukážu pípu. Javorisova ulice Nusle. Jo, tadyhle. Javorisova. Takhle to tu vypadá. Dřív tady býval Gambrinus, já si myslím, že tohle je změna jako k lepšímu. Že tady je místo Gambrinusu Březňák. Tady se můžete podívat na jídelní lístek, který vlastně platí, dokud se to nesní. Já si myslím, že ta kamera mi tam moc nenavostří, ale můžu vám říct, že tady mají dvě polívky, obě za 40 korun. Potom tam mají hotovky, třeba rajská 159, ďábelský vepřový nudličky 169. Já mám vepřovej guláš za 169. Jo, abyste tak věděli. No, uvnitř už jste byli prostřednictvím mojí kamery, takže tam už znova nepůjdem. Já se tady s váma rozloučím. Takže lidi, mějte se krásně ze závisti. Čau!